Yeah. To si boj. Tak se pojďme podívat do tvýho hoznosu. V hlavě se teď odehrává bolest, protože jsem spala na natáčkách celou noc a přemýšlela jsem si krk. Jojo, takový je život showgirls. Pro krásu se trpí. Tak, tohle tvoje krásu, co jste dala? Momentálně pracuješ. Tady to je moje home office momentálně. To je mega zajímavý. Věci, a já dělám prostředí do té hry. Takže třeba tady Mužice, to byla moje vesnice a to všechno kolem jsem dělala. Tak mojí inspirací prvotně byla Bitofotis. Já vím, že to neslyšela ráda Lady Mouselika, ale já jsem vždycky říkal, aspoň v rozhovorech, Lady Mouselika je Dita Fontis pro chudý. No to jo, ale ty taky říkáš do médií, že pasty jsou bradavníky. Co budu dělat, až nebudu dělat burlesku? Budu kreslit. Já už úplně vidím Lady Mouseliku zarostlý obočí, jako Frida Kahlo maluje. Ale to zarostlý obočí, to hlavně vidím. No, tady to je vlastně normálně můj kreslicí koutek. Tady mám počítač, tady to je stůl, který se dá zvedat. Tady to je třeba vrána. Jsem kreslá, tady nedáme, to je digitální. Tady to jsem kreslá na Prague Burlesque Festival. Tady to je taková volná tvorba. To je tradiční formou akvarelu. Za 3 roky se vidím obložená kočkama na gauči. Jo, Mouselika jako kočičí máma. To si umím představit, no. Něco jako Brigitte Bardot. Ale bez pejsků. To já se vidím obložená muži. Ladies and gentlemen, the stage tiger! Co dělá náš stage tiger? Stage tiger dělá všechno možné. Hledá, nosí, vytírá, opraví, zvedá. Zvedá mi skůlka. Můj život visí na vlásku našeho stage tigera. On Robert je jako docela jako hubený, drobný kluk, zvedá mi z kůlke. Nevadí mi, že je obchlopen, nevadí mi, že nám je backstage, protože má oči pro mě. Na dlouhé noci o samotě vám doporučím číst si. Aber! Ihre Bildausschmückung zeigt die Vielfalt des Lebens, wenn das Wasser der Wüste Einhalt gebietet. Nebo hrát videohry? Můj oblíbený drink je Hendrix Gin s okurkou a tonikem. Miau! Lady Mouselika, ladies and gentlemen! And next week, you will meet the young and talented Sadie Well, Vox Box!